Tak, ja vás vítam, deti. A mám na vás pár otázek. Máte rádi, když vám vyprávějí příběhy maminky, babičky a prababičky? Rádi posloucháte? A posloucháte rádi příběhy takové, co prožili oni sami, jak byli malí? Jo, to jsou nejlepší příběhy, že jo? A teď se zeptám kluku na něco. Kluci, máte rádi pistole a zbraně? Jo. A no já vím, že třeba Matýsek si vezme i klacek a dělá, že to je pistol, že? A jakože střílej. A už jste někdy viděli nějaký náboj, nějakou kulku? Jo, viděli jste? A já jsem vám taky tady přinesla jednu ukázat. Počkejte. Já sice nevím, do které pistole ona patří. Jo? Jestli je vůbec ještě funkční. Taková větší to je, taky větší náboj to je, že jo? No a já budu o takových nábojích, možná, že byly trošku jiné, budu něco vyprávět vám. Jo? Ten příběh se odehrává za druhé světové války. Víte, co to byla druhá světová válka? Jo? Kdo tam byl takový hlavní aktér? Kdo tam tak hlavně vystupoval, no? Ano, byl to Hitler. To byl muž, který se rozhodl, že chce být panovníkem na celé zemi. A že jeho národ bude ten nejlepší národ a ostatní národové se musí buď podřídit, nebo že jich vyhladí, že všechny zabije. A to byl ten národ, to bylo... No. A ten národ to byl Německo. A ta válka zasáhla i tady naši republiku. I tady přijel Hitler a začali bojovat. A je to právě z té doby a je to o jedné rodině, která tady žila. A ta rodina byla maminka, tatínek a měla tři kluky. Určitě taky byli takový raubíři, jak vy, že? Taky určitě. A určitě měli i strach z té války, protože všude slyšeli letadla, nějaké bombardéry třeba taky, střílení slyšeli. Určitě z toho měli strach, že? No. Když byla tma, tak letěli vojáci? No, taky určitě, no jo. Ale to už bylo... kdy to německé vojsko už pomaloučku začínalo prohrávat. A do popředí se dostávali Rusové, Angličané, Američané a Francouzi. A pomalu začali to německé vojsko utiskovat a říkali, vraťte se zpátky do Německa, že? No a tato rodina právě žila v jedné takové malé vesničce. A jednou večer, myslím, že to bylo večer, tak nevím, možná, že něco jedli zrovna nebo si něco vykládali, se náhle otevřeli dveře a tam stáli vojáci. Měli ty zbraně, pušky, takové přes rameno, ale to byli ruští vojáci už. A podívali se na tu rodinu a teď viděli, že tam je německá mapa. Protože jeden z těch chlapců tam měl roztáhnutou německou mapu a díval se, jak pokračuje to vojsko. Ho to tak zajímalo. A jak to viděl ten jeden Rus, tak říkal, postřílať. Všechny postřílejte. A oni se vylekali. A ten jeden chlapeček říkal, ale my jsme Češi, my od toho máme papíry, my vám je ukážeme, chcete je vidět? Tak rychle, že půjde a že jim ukáže, že to jsou fakt Češi. Jenže jak otevřel dveře, tak využil toho a rychle skočil přes okno a rychle utíkal do lesa a mezi stromama klíčkoval. A vojáci se polekali, utíkali za ním a začali na něho, nejenom křičet taky, ale i střílet. A stříleli. Oni potom, jak se tam šli dívat, tak říkali, že tam bylo, ty stromečky byly úplně postřílené a že strašně moc tam viděli těch dír od kulek, co udělala ta pistole, že? Ty pistole.
Ale byl tam i jeden voják, který byl takový hodný, a to byl Polák, a říkal, utíkejte, rychle utíkejte tomu zbytku rodiny, protože tam zůstala ještě maminka s tatínkem a s dvěma syny, že? Tak říká, rychle utíkejte. Tak oni vzali, tatínek vzal ty dva kluky a přes potok, představte si, oni neměli boty, protože oni neměli obuté boty, že? Oni byli doma. Tak oni přes potok, kde tam byly kameny a studená voda, tak přes potok rychle utíkali pryč. A taky ten potok byl trošku níž a ti to taky zjistili, ti vojáci, a taky začali po nich střílet. A jenom říká, že slyšeli, jak jim ta kulky sviští nad hlavou. Jenom jak šup, šup, jak to. Ale taky je to nezasáhlo. A oni rychle utíkali a schovali se u jedné rodiny. A maminka, ta se schovala, víte kde? Ona se schovala do chlívku za dveře. Tam by ju vojáci našli, kdyby ju pán Bůh tam neochránil, že? Protože to bylo hned vedle domečku, oni to určitě prohledávali. Ale pán Bůh ji ochránil. Ona se tam schovala, skrčila a čekala, co se bude dít. Vojáci potom nakonec odešli. Ta maminka se vrátila zpátky domů a říkala si tak, já už asi neuvidím toho svého manžela i ty svoje děti. Oni určitě zemřeli. Určitě je zastřelili, že? No a představte si, že uběhly 3 dny a teprve potom se ten jeden klučina, který říká, že má ty papíry a utekl do lesa, tak teprve po 3 dnech se vrátil k mamince a i ten tatínek s těma dvouma synama se taky vrátili až po 3 dnech, protože měli strach vůbec, co je čeká doma, jestli tam ti vojáci nejsou, jestli ještě vůbec uvidí tu svoji maminku, že? No, tak po 3 dnech. A teď mám pro vás ještě takové překvapení jedno. Chtěli byste vidět tu rodinu? Jo? Tak já poprosím strejdy a dívejte, tam na té fotce je ta rodina. To je maminka, tatínek a to jsou už velcí ti kluci, že? Už tam jsou velcí. A na další fotce, tam je, jak tam má tu harmoniku, tak to je ten jeden klučina, který utíkal s tatínkem přes ten potok, bez těch botů, určitě měli okopané nohy, že? A na té další fotce, to je ten klučina, který utíkal do toho lesa. A který vlastně zachránil tu rodinu tím, že začal utíkat, tak byl takový ten zmatek. A ještě něco vám řeknu. Chtěli byste ještě vidět, jak vypadá ten strejda, co utíkal s tím tatínkem přes potok dneska? Jo? Tak když se postavíte a podíváte se tam na dědečka Polocha, kdyby dědeček Poloch vstanul, to je ten klučina, který utíkal přes ten potok. A pán Bůh ho zachránil. Protože měl s ním svůj plán ještě, že jo? On určitě chtěl, aby také i on uvěřil v Pána Ježíše a aby také přivedl ještě někoho k Pánu Bohu, že? A tak děcka, jelikož my se máme dneska strašně moc dobře, pamatujte na to, že byla doba, kdy se tak dobře ti lidi neměli. A pamatujte na to, že Pán Bůh vám vždycky pomůže. Ano? Tak můžete si jít sednout.